Tak dobrý večer, já vás zdravím ze Šeberova. Máme tady trošku změnu programu, protože z tomu se zase přijíždění trošku jako vyklátič přední. Takže bude možno k dispozici až zítra, když se ani kouknou mechanici. Tak jsem vzal místo něj Bronco, který jsem hledal místo Storma, když jsem zakázal jejich prodej. Jako náhradu za Storma. Koukneme se na něco dovede. Jak jistě víte, Bronco má 8400 W. Má controller. Jeden vlastně z toho. Z XK. Ale kazetově spojený. Na Bronco, co pevní každý ocení, je jeho tichost prostě. Jeho tichý pohon prostě. Jedeme 18 a furt nic neslyšíme. Si vyzkoušíme na jeden motor, já vím, že se to neskouší často, ale Bronco je to zajímavý. A co by to bylo za koloběžku, kdyby jsme jezdili na pouze zadní pohon. Takže všechno mám na stol a přepínám na duální pohon. Jak vidíte, Bronco není slyšet ani ve 35. Na desce je dostatek místa. Bronco má neskutečnou sílu na zrychlení prostě. To se mu musí nechat. Je tady menší problém a to chci ještě řešit s Broncem přímo. Se mi zdá, že nedosahuje plné síly. Takže v papíru psali 114. A když na tom jedu z kopce, tak jedu těch 100, 102, 103. A jako kdyby se mi sek omezovač prostě. Tam ta síla je, ale prostě i když přes tu moji váhu jako
něco říct, ale je to tam prostě. Vím, že by to jelo víc. A je to jako omezovač. Síla je prostě neuvěřitelná. Tohle se mi prostě na té koloběžce strašně líbí. Ovladatelnost, já bych řekl, že i lepší než Dualtron, i když zase je to vykoupeno no na stejno, no, protože zase tohle to je další větší a takže je to takový trošku možná neohrabanější než třeba Thunder nebo Ultra 2. Ne, prostě, kdyby se mi to seklo. Dáme na jedno koho.